Vamos los dos. Zkus to si to pomůže ještě jednou. Nebojte se ukázat své dětské já. Rozážíte svět kolem vás. Jojo, hlavo, krajko, nechutí. Ahoj. Ty spadneš. No, hoď ti tam, hoď. Tak, ještě. Ještě. Tak ukáž, tady rovná. Tam budeš spinkat? Budeš tam spinkat? Tato! Jo, tam by spadl. Tak, hotovo, punkr hotový. Papa! Tato! Nech to! Tak to táta udělal. Já ti tam zavřu a bude to. Ty. Pali. Pali? Thank you.